Vánoce přichází a s nimi i klasické vánoční jarmarky. Dnes se nacházíme v Hruškách, kde se o organizaci postaral místní spolek Drtichy. Spolek Drtichy ve spolupráci s obcí Hrušky pořádá již 9. ročník vánočního veselení. Kromě bramboráku tady máme výborný svařák, punč, přesňáky, párek v rohlíku a spoustu místních lidí si přišlo prodat své různé produkty. Za námi už slyšíme nějaké vánoční písničky, takže tady je i nějaký program, předpokládám. Jaký tady je? Jako každý rok úvodem začíná skupina The Candies, který jsou z Břeclavi, pak se přidají děti z místní školy, my, mužáci, prostě všichni, kdo se chce, kdo se přidal, ten nám tady vystoupí. A mě zajímá třeba, jestli pro vás tady ten jarmark, jestli je to ta první věc, co vás, ve vás jako probudí tu vánoční atmosféru. Je to takový ten začátek, navíc zítra máme první adventní neděli a pro nás, my už jsme to připravovali s tím, že už jsme se chystáme na ty Vánoce. A na vánoční atmosféru se naladili i návštěvníci, ať už prostřednictvím programu, nebo tím, že si koupili nějakou vánoční dekoraci na jarmarku. Dneska tu prodáváme sněholáky, které jsou ze lžičky, a anděly, které dělali všichni čtvrťáci, zvonky, které dělali páťáci. Máte tady zajímavou cenu vše za 30. Proč vše za 30? Protože lidi se moc ptají, kolik to všechno stojí, tak jsme všechno dali za 30. Co ty? Psal jsi Ježíškovi, co si přeješ? Ano, psal jsem a přeju si auto. Tak co tady dneska prodáváte? Výrobky patchworkové, šití, zdobení na stromečky a tak. Ty věci, které tady prodáváte, to jste vyráběla sama? Ano, to šiju už asi 5 let. Co tu dnes prodáváte? Jak vidíte, asi perničky pečené, mamka vyrábí, buď zdobí barevně nebo černobíle a taky od každého něco, takže něco na zobání, něco spíš na okrasu. Vidím, že tady máte i třeba takový svícínek, máte tady chaloupky, tak můžete nějak popsat ty druhy, jako co tady máte? Tak motivovali jsme se tím, že je 1. prosince a advent je před náma, takže adventní svícny, potom taky Mikuláš s čertem a andílkem, takže i něco dobrého pro děti do balíčků a něco na stromeček a chaloupka na okrasu. Odkud jste? Dunajská Streda, Slovensko. Moje maminka se tady narodila, pochází z Hrušek, tak jsme ji tady přivezli a udělali jsme jí radost. Tak to je super. A co říkáte tady na ten jarmark? Je to výborné, až na to, že mi je trošku zima. To asi všem tady, tak zdala jste si určitě nějaký punč nebo něco? No, je to tady fajn. Zaměnila jsem si vaše české penízky, sice s ním nerozumím, lebo u nás jsou ty evra, tak ale dá se. Mám tady skvělou rodinu, tak dá se. A co, vystoupení, dívala jste se, teďko děti vystupovaly? No, dívala jsem se a moc se mi to líbilo. No a kromě návštěvníků zo Slovenska na vánoční veselení přišly i děti z Hrušek a řekli nám, o co napsali Ježíškovi. Ty dvoučátka Hečinus, pak ještě domeček pro barbíny, tak ještě čepicu, no a... Hodně věcí teda. A co si přeješ ty? Já bych si přála nový telefon. Fon, dobrý. A myslíš, že ho dostaneš? Byla jsi hodná? No, snažím se, ale nevím. A co ty, psala už si Ježíškovi? No, a chtěla bych telefon. Ježíškovi ale nepíšou jen děti. Napsala jste Ježíškovi? Já napsala, mě už byl dárek splněný. A můžete prozradit, jaký to byl? Nové auto. Vánoční veselení v Hruškách proběhlo jako vždy senzačně. Vystoupili děti i starší, pil se vánoční punč a svařák, jedli se bramboráky přímo od Drtich. A nakupovali se nejen dekorace s vánočními motivy. Není nic lepšího na zažití té pravé vánoční atmosféry. Vánoce jsou zase tady,